Ahoj, já vás zdravím tady tady u prvního videa, nebo spíš let's play na YouTube kanál The Games.cz a budeme asi hrát single player Minecraftu, jinak mám tady texture pack Faithful a verzi máme 1.46, jak můžete vidět, a my už se asi do toho můžeme vrhnout, takže svět bude se jmenovat SP. Dám si bonus čestku a můžeme jít hrát. Tak. A dneska je štědrý den, našel jsem si chvilku na natočení prvního videa, myslím si, že štědrý den je dobrý, kdybych to mohl vyzkoušet a uvidíme, jak to bude dál. No, jsem to teďka připadalo, že se to laguje a laguje se to. Mám pravdu, laguje se to. Jinak mám Optifine, ale bude se to stejně. Takže asi si natěžíme nějaký dřevo, ale to asi nějaký takový normální. Tak uvažoval jsem se, co jako první díl od Let's Playovat, ale asi jsem se shodl na Minecraftu a takže to bude tak nejlepší pro začátek a nevím, no, co k tomu mám uvíct, nevím, jak často by videa mohli vycházet v těch svátkách, fakt nevím, ale chtěl bych dělat tak 15-minutový díly, třeba, že bych mohl stíhat ty 2 minuty, natáčení samozřejmě bavilo, doufám, že to nějak vydržíme spolu natáčet, ale nevím, jak se ujmu, protože ještě každý ví na tom světě nebo na YouTube je už mnohem víc let's playerů, nebo let's playerů, jestli se můžu nazvat let's player, tak jich je mnohem víc, než jsem jenom já. Nevím, jak bude slyšet než, protože mám novou. Takže, tady. Teď nařížíme dřevo, potom, abych nemusel tady dělat kamenný, to je úplně zbytečný, jinak mám race minimap. Je docela pěkně dost biomů, což se mi líbí. Budu muset asi od prvního dílu trošku těžit, ale možná, že bych se chtěl trošku porozlídnout tady po světě, takže myslím, že to je celkem srozumitelný těch začátků se porozlídnout. A nevím, co to nám ještě dodat. Co to bylo? Tady. Občas toho Faithful není vidět tady to, ale já s těma FPS to hodně blbý. Jenom těch 4, teď už mám 40, to je ok. Tak kde potřebuji nějaký dungeon, no teď se mě neproudou čanky zase s fracem. No, tady uděláme takový provizorní, jenom že bychom si... Hele, já jsem to zapomněl, no, co já mám? Hard, no, tak si dám easy a to si vezmu. Ještě stejně něco potěžím, musíme udělat krumpáč. Pojď. Jo, mikrofon mám celkem nekvalitní, ale jsem si jak to bude, ale nevím, jestli je zrovna dobrý točit na štědrý den, jo, ale uvidíš. Jak to štědrost tady budu muset projevit. Tak. No, tak možná, že asi kde bych chtěl bydlet, bychom šli k tomu let's play. Nevím přesně, já se podřídím těm okolním budovám, ale možná, že bych spíš chtěl bydlet v zemi někde, abych to měl trošku uspořádaný někde, ne hodně podzemí, abych to měl prostě podzemí, jo. Ještě to každý pochopí. Mám takový plán, kde bych to chtěl skutečnit, to je trošku dvojsmyslný slovo, kde bych chtěl bydlet. Tak, máme krumpáč. A uděláme se na jednu sekírku, stačí bude.
Přidejte mi. Ještě dobrá změna. Tak. Pojď na, budeme mít nějaký masečko. 5, ale už nedávají jenom 3, předtím to bylo stejný, že dávají 3 jenom. Nic tady prasat snad nemáme. A tam jsem viděl ovce, což je dobrý, že budeme mít postel, ať nemusíme přežít hnusnou noc. Šunku. Tak, pojď. Slepici. Já se omlouvám za střih. Někdo tady vyrušuje, takže... to je dobré, to už vás nebudu muset dávat, protože mám dost. Ale já potřebuji nějaký jídlo. To je nevýhoda. Tady není zatím jídlo moc. Nechci chodit rychle, abych si nebral hodně hangerbaru, ale videa fakt nechci být nějak dlouhý. Bych chtěl mít ze začátku krátký, pokud někdo se nebude koukat, tak uděláme další videa. Ale jako moc nepředpokládám, že by se na mě hodně někdo koukal, jo. Ještě lepší. Tak, vyjde zbr. To jo. Dobrý. No, tak já my si to pěkně obejdem. Spíjeme, kde jsou třeba nějaký diamanty. Když člověk chce nasadit ty články, jak se podíval, a jinak nemám X-ray nic, samozřejmě žádný mody, který by mě to, a teď je teda pěkně, který by mě toho hraní nějak ulehčili, opravdu nepoužívám. Možná nějaký dungeon. Haha. To tak, no. Kousek bez toho, bez bugu. Mě napadlo se odhlásit, ale to opravdu ničemu nepomůže. Dobré. To se mi líbí. Máme pyramidu. Já zapomněl na bonus čistku, to je úplně, jsem zapomněl. Vy už jdete u videa, tak když si všimnu bonus čistky, a jak vidíte, je opravdu štědrý den, takže jsou změněný tohle. Určitě u videa už máme ten, že tam mám bonus čistky. No to jste tam možná ani neviděli, ale to jsou všímavější, že jo? Nic misi, já se leftnu ale to jsem nechtěl. No, to říkal jsem to úplně přesně, že to vypnu a začne se mi to lagovat, jo. No, takže to je úplně skvělý. Takže my tady máme pyramidu, což je super. Co tady dělá? No tady je zakopaná pod tím pyramida, ne? Já, no to je jasný. No to je jasný. No, ať se mi to laguje a fakt spokojený jsem. To prčic, tak přestaň blbý logy. Aha, to je až dál do blbý, já už myslím, že to je tady. Jo. To pomohlo. Teď tady budu celý díl stěžovat na lidi, no. Prostě je ideální využití dílu. Jsem rád za pyramidu, ale nevím, tady ní strávíme času.
ale je dobrý, že tady je. A doufám, že třeba něco přidali pánové z Mojangu tady k pyramidě, třeba nějaký štědrosti. Smith 3, to je dobrý. Ale jinak do ty kosti, no tak, na odstartování, ale rozhodně to je enchantovaný. Smite, no nevím přesně co Smite vlastně může dělat, no, co vám udělá na enchantovaný, co vám to přesně udělá a já se to vadí bude úplně failovej, nejsem zvyklý mluvit. No, tak máme pyramidu, tak asi jsem, kdybych chtěl něco třeba využít sandstone z pyramidy, ale samozřejmě to nebudu těžit tady se stone, tady s tím, jo, teda tady s tím krupáčem, že to mi připadá jako nesmysl těžit s tím širý nesmysl, ale dobrý, máme pyramidu, super, ještě nějakou vesnici najít, bude to ještě mnohem lepší. Tak my asi dneska budeme průzkumničit. Poušť tady máme a velký lagy. Ten frap se hrozně užívá ten výkon, tyjo. A to je hrozný. Tak, doufám, že už to umrzlý počítač mě tady lagovat. Nějakou vesnici by se hodila, to je obrovská poušť. Já myslím, že se něco třeba vygeneruje. Já jsem pamatuju, že když jsem začínal a zkoušel jsem jako tady na už tady byly pyramidy, tyjo, na kolika to bylo verzi, to bylo na 1.3, 2, teď nevím. Na 1.2.5 to rozhodně nebylo, tam myslím, že byla džungle. Na 1.2.5 byla 100% džungle. Aha. Byla 100% džungle a tady taky možná náhoda, že najdem vesnici a já bych to možná chtěla pro dnešek asi ukončit, protože myslím, že to pro dnešek by mohlo stačit na takovou ukázku a vůbec nevím, se teďka budu ukládat od Frapsu video, takže tak se mějte pěkně, pokud se vám tento fail, zase tak fail to nebyl, ale já jsem celý fail, líbil, tak určitě dejte like a napište, co už mám zlepšit, tak se zatím mějte pěkně, ahoj.